Žádná série netrvá věčně. Bohužel ani ta naše. Od 21. listopadu nepoznali lvi hořkost porážky, 9. korálek na šňůrku vítězství však nenavlékli. Ve 20. kole extraligy podlehli Kladnu 2-3. I tak zůstávají v tabulce na vynikajícím 3. místě. Samozřejmě to nepotěší. Strávili jsme tady 2,5 hodiny a bylo to těžký boj, takže dost to mrzí. No. Měli jsme hodně špatný start. Jsme byli celý zápas pod větším tlakem na servise, než jsme tlačili my je. V tom 5. setu už to bylo 1-2 balony, 1-2 esa, už to bylo hodně znát. Zápas měl slavnostní ráz. V jeho průběhu diváci aplaudovali pražským volejbalovým jubilantům. Nejblištivější hvězdou setkání byl Pavel Řeřábek, který prokázal našemu klubu čest a stal se patronem utkání. Člověk rád vidí své bývalé spoluhráče, protihráče, i činovníky, i rozhodčí. Bylo to milé a chtěl bych poděkovat Pražskému svazu, že něco takového dokáže zorganizovat a že si vůbec na nás vzpomene. Po duelu dekorovala legenda za MVP blokaře Kladna Petra Špuláka. Rodění na ploše měla jen slova uznání. No, můžu říct, že jsme si ho všichni užili, včetně diváků i fandů. Bohužel ten výsledek byl trošku jiný než naše přání, ale bod je doma a myslím si, že každý bod je důležitý. Přes porážku našli lvi v zápase pozitiva. Možná největším bylo vystoupení čerstvé posily Brazilce Gabriela. Ten přišel na plochu ve 3. setu a za svůj výkon sklidil pochvalu od kapitána Kuby Janouka i trenéra Juana Barriala. Brazilec měl trošku při vstupu na hřiště smůlu, až hned na něj šlo ESO, ale jinak byl úspěšný, myslím si, že je v kladných číslech a myslím si, že bude posilou. Jedna série tedy skončila a další může rychle začít. Už ve čtvrtek se představí lvi v pohárovém čtvrtfinále na palubovce Karlovarska a v sobotu na ně čeká extraligové klání v Benátkách. Musíme začít dřív než v druhém setu, musíme začít od prvního balonu, prvního setu a prostě stabilizovat přihrávku a být agresivnější na útok.